Kde chceš začít? Tak začněme v dětství. V dětství jsem měl takový nějaký normální, máma se rozvedla s otcem, žili jsme s maminkou, která byla servírka, žili jsme na Starém Městě, v Široké ulici, vlastně to je kolma na Pařížskou, takže jsem se hodně brzo v 15 letech známil s vexlákama, začal jsem se mezi nimi pohybovat. Na základce jsem měl vlastně možnosti jako nikdo jiný. Přístup k bonům, přístup k valutám. V 16 jsem mamince koupil auto, malýho Fiata, polskýho maluchu. Nevím, jestli to někdo pamatuje. Startoval se to na pravé straně takovou páčkou. Byl jsem na tom dobře, líbilo se mi ten život za komunistů už jenom, protože jsem nevěděl vlastně nic o tom, co to je za systém. To jsem poznal trošku později. No. Takže ty jsi vlastně v 15 letech začal biznis, no a potom hned v 16 letech už si kupoval auto svojí mámě. V 15 jsem tak nějak začal se pohybovat mezi těma lidma. V 16 jsem byl schopný mámě koupit auto, už jsem měl i svoje, starýho Opla Mantu, automat. No, bylo to krásný, já jsem z toho byl unešený, já jsem na ty lidi koukal jako na veliký mafiány, pro mě to byli gangstři, že jo, v té době. To, že z těch gangstrů měli jenom jméno, to jsem vlastně poznal až později, protože vlastně tady u nás ten, kdo dělal jakýkoliv černý obchod, tak musel spolupracovat s tím aparátem, ať už to byla policie, nebo STB, nebo kdokoliv jiný, protože bez povolení těchto lidí to nešlo. Kdo tvrdí opak, tak lže. Jo, a můžete mi ho klidně přivést, já mu to řeknu do očí, protože to vím. Sám jsem si za to, jenom za to, že jsem s nima spolupracoval, odseděl v 16 letech tři a půl roku. Jo, v kriminále pro mladiství, takže vím o tom, jak to bylo. Aha, takže vlastně, když jsme u tady té doby, tak mohl by si nám to nějak ve zkratce popsat, jak to tehdy probíhalo? V té době to probíhalo úplně krásně, to je... Já jsem chodil vlastně na základku, že jo, pak když jsem vyšel z základky, tak jelikož jsem bydlel v Široké ulici, takovou má na Pařížskou, tak to bylo v místě, kde se scházeli tyhle vexláci, že jo, tyhle kluci, kteří měli ten svůj rajon tam. Všichni chodili k mamince, která byla rozvedená, krásná blondýna, že jo, servírka. Všichni tím chodili na guláš, na pivo, znali, znali i mě. A protože jsem tam bydlel, tak jednoho z nich napadlo mě požádat o to, jestli si nějaký ten biznis větší nemůže jít udělat ke mně domů, když jsem doma sám, aby o ty peníze nepřišel, protože v té době bylo normální, když vás chytli s valutama nebo že šmelíte, tak vám ty peníze zaprvé sebrali, že jo, a buď vás zavřeli, nebo zkrátka každopádně z toho ty peníze přišel. No a tím, že ke mně začal chodit domů, tak mi dal nějakých 100-150 korun, což v té době bylo něco jako dneska 1500, a to pro 15letýho kluka. V té době, kdy nebylo co koupit za ty peníze, kdy průměrný plat byl 1250 korun, to měla maminka jako servírka měsíční, tak to bylo opravdu hodně moc, no. To bylo hodně peněz, 150 korun. No za půl roku jich ke mně taky chodilo 6. No. Takže já jsem si připadal jako obrovský vexlák, pochopitelně. Byl jsem, já to řeknu neslušně, z vexláková hovna pára, protože mě akorát neužívali, že jo. Ale penízky jsem měl, měl jsem ty kontakty a vlastně mě se hrozně líbilo, já jsem z toho byl unešený. A kdy přišel ten zlom, ono to vypadá jako, že jsi byl na vrcholu, tak kdy to přišlo? Na vrcholu. Na vrcholu jsem nebyl nikdy takhle. Stalo se to, že mě zavřeli, že jo, pochopitelně, protože jsem nastoupil na hotelovou školu a začal jsem vlastně domlouvat, když jsem měl praxi v Intercontinentalu, tak tam jsem začal domlouvat kšefty s autobusákama. A to byla doba, kdy ještě nebyly ty kamerové systémy tak sofistikovaný, takže vlastně ty portýři byli estébáci na každém Intercontinentalu. A co mi ty vexláci zapomněli říct, bylo to, že nehlídají pouze cizince, ty estébáci a Čechy, co za nima chodí, ale hlavně, že hlídají zaměstnance.
Já jsem nebyl nějaký lumen, nebyl jsem nějaký Einstein, takže mi to asi nedošlo. Takže po 7 měsících mého prvního ročníku mě chytil jeden z těch estébáků, nějaký pan Patočka, on už je mrtvý, takže je mi jedno, že ho jmenu. Tak mě chytil, no a za to jsem dostal třeba půl roku. Jako mladistvý do kriminálu pro mladiství do Lipkovic. A jak to teda probíhalo, když jsi seděl? No, ty Lipkovice byly známý tím, že to bylo hodně ostré, teda tam to byla takzvaná předvojenská výchova, jo, kde teda lágr jako každý jiný, plus teda práce na normy, kde ty normy se musely plnit, když se neplnily normy v práci, tak jste dostávali po prvním nesplnění normy po měsíci, tak jste dostávali poloviční dávku jídla. Druhý měsíc, když jste nesplnili, tak jste dostávali ještě méně toho jídla, plus navíc to byly na uzavřeném oddělení. A když jste 3 měsíce nesplnili normu, mohli jste jít i na rok navíc sedět, mohli jste dostat rok navíc za ohrožení hospodářství socialistického. Tenkrát ten paragraf byl nějaký takový, už si to nepamatuju přesně. Tam byla to předvojenská výchova, to znamená, my i ve volném čase, který jsme měli minimum, tak jsme pochodovali, cvičili s dřevěnými samopalama. Jo. Zkrátka byl to drill, bylo to hodně drastický a pěstní právo a nebo ten zeský ono v těch Lipkovicích. No a ty teda jak jsi vylezl, tak co potom následovalo? Po dovršení 18 já jsem to dosedával vlastně v Bělušicích, ty do dneška stojí ještě, že jo. Lipkovice už jsou srovnaný se zemí, to bylo v Mostě, u Mostu. Bělušice se stojí, to jsem dostával v Bělušicích a vlastně jsem seděl přes revoluci. Jo, a to bylo komický trošičku, protože pan prezident Havel, když nastupoval, tak vlastně dával všeobecnou amnestii. Jo. To znamená, že každý vrah, který zavraždil 10 lidí, tak dostal milost, jo, dostal nějakých 10 let, mu sundali. No, já jsem si to odseděl úplně celý, protože mě ten trest končil 2 měsíce předtím, než pan prezident tu amnestii vyhlásil. Takový joke, no. Ano, takže ty jsi vlastně vylezl do úplně jiné společnosti. Takže jak to probíhalo, ten návrat? Vylezl jsem úplně do něčeho jiného, jo. Vylezl jsem do doby, kdy celá tato společnost byla ve velké euforii, jo. Ta euforie byla tak obrovská, že lidé vlastně zjistili, že můžou cokoliv chtějí. Najednou tady bylo všechno, najednou tady bylo všechno k dostání. Já teda, ještě když se vrátím do té doby za komunismu, jo, tak ten systém hlásil, že tady u nás není problém s drogama, jo, že problém drog je problém západních špatných společností, kde teda ty nejnižší sociální vrstvy se tím musí živit, aby neumřeli hlady. Ono to bylo jinak, tady u nás pochopitelně se fetovalo taky, že jo, ale ty lidi se scházeli po bytech a vyráběli si drogy podobné drogám, které se tady v té době jenom, my jsme byli jenom transitní země pro heroin a kokain, tak se tady vyráběl brown, což byl opiát, dihydrokodein a vyráběl se tady metamfetamin, což byl pervitin, což je vlastně trademarková známka z druhé světové války, kdy Němci ho vyráběli na tuny a dávali ho svým vojákům, protože kromě jiného ten pervitin, vlastně ten metamfetamin vám umožňuje nespat, dejme tomu 30 hodin, jo, a máte spoustu energie a jiných věcí. No, ty účinky jsou hodně takový. Takže ty jsi se dostal ven do nové společnosti. No jaké přišly nové problémy teda? Tak ze začátku jsem nastoupil pochopitelně co, že jo. Začal jsem dělat to, co jsem uměl. Šel jsem pracovat na diskotéku, na bar, jako barman. No a zjistil jsem, že vlastně 90% z těch lidí, co tam chodí, jo, tak se schánějí po perníku, schánějí se po drogách. Jo.
Tak jsem si vzpomněl, že vlastně z toho 86., kdy jsem ty drogy poznal tenkrát, jo. Takže ty lidi znám, co to vařej, tak jsem se tam zastavil v tom bytě. A vařilo se tam veselé dál, už to byl teda skvot, už to nebyl byt, jo. No a začal jsem ty drogy kupovat a začal jsem je prodávat na té diskotéce. Asi tak po dvou letech, když teda mě vyhodili za nespolehlivost, protože pochopitelně čas od času jsem si nějakou tu lajnu dal, že jo, abych vydržel pracovat, že jo. Tak jsem zjistil po dvou letech, že mám tak těžkou závislost křížovou, že vlastně bez těch drog ani nevlezu z postele, jo. Ale furt jsem byl na tom tak, že jsem měl peníze, měl jsem spousty drog, že jo, a jelikož jsem znal ty lidi, tak můj další jako skvělý nápad byl, že se to naučím vařit. No a to mi vydrželo 25 let. No. 25 let si teda byl závislý. 25 let jsem vařil. Závislý jsem byl vlastně v podstatě od první chvíle. No a když jsem vylez v těch 90. letech, tak jsem zjistil, že najednou se tady ty drogy prodávají všude na ulicích, což za komunistů nebylo, že jo, ty lidi se scházeli po bytech. Byla to taková uzavřená společnost. Najednou se ty drogy prodávají na ulicích a je tady úplně všechno. A vlastně zrovna na tom Staromáku v Kaprové ulici, to byla ulice, kde na 10 metrech stály dva Araby, jo, každých 10 metrů, a vlastně prodávali veškeré drogy, které byly možné sehnat. Jo. A trvalo to dlouho, trvalo to 2,5 nebo 3 roky, než se vlastně tak nějak dala dohromady protidrogová centrála, která začala vznikat až v roce 90, že jo. No a ta vznikla taky komicky, ta vznikla tak, že vlastně oni dostali na Zbraslavi, kde jsou do dneška, tak dostali bývalý kasárna jako kanceláře a jezdili s Antonama a sbírali všechny ty feťáky a dealery s tím, že teda je odvezli na to Zbraslav, prohledali je, všechny jim zabavili, vyslechli je a když s nima ten člověk mluvil, tak jim ty drogy všechny vrátili. No a ty toxikomani, ty narkomani si na to tak zvykli, jo, že když budou mluvit, že se jim ty drogy vrátí a ty kriminalisté nebo ty protidrogoví vůbec nechtěli slyšet přímo pravdu, říkali jenom já něco tam řekni, jo, nám je to jedno. Pochopitelně ze 100% minimálně 20-30% těch lidí řeklo pravdu, že jo. Takže po roce a půl, po dvou letech najednou jsme tady měli nejsofistikovanější protidrogovou centrálu, pomohl v celé Evropě, jo. No ale než tohleto vzniklo, než se to stalo, tak vlastně 2 roky skoro fungovala ta Kaprova ulice, kde se to na Staromáku a v Kaprovce prodávalo jak rohlíky na krámu. Jo. Tam prodávali většinou Araby a Albánci, kteří sami nebrali ty drogy, jo. Vydělávali na tom jenom. No a vlastně až po těch dvou letech, když teda už ta protidrovka začala fungovat, tak to tam vybrala několikrát za sebou úplně a začalo to mít trošku jiné spát, jo. A od té doby žádná taková ulice není, že jo. Od té doby se začalo prodávat na telefony, na srazech a... Ale říkám, no, ty první 3 roky, ta Kaprovka a ten Staromák to, a u Šaporuš, to byly takový ty hlavní místa, kde vás oslovovali ty Araby sami, jo, a nabízeli vám heroin, nabízeli vám kokain, perník, co jste chtěli. Hele, a co tvůj osobní život? Jaký to mělo dopad na tvůj osobní život? A taky, jak se ta tvoje závislost vlastně vyvíjela? Já, když jsem teda se vrátil z toho výkonu trestu, tak ty první 2 roky se stačil oženit. Narodil se mi kluk. No a vlastně, když mě vyhodili z té práce, tak říkám, jsem dostal skvělý nápad, že se naučím vařit. Jo. No a jakmile tohle člověk udělá a začne se točit okolo drog, tak nemá čas vůbec na nic jiného. Jo. To, že já vlastně jsem zanedbával rodinu a vlastně mě
nezajímalo nic jiného, než kde se na peníze, drogy, jak je prodat, kde se na věci na chemky, kde uvařit. A to by musel mít den 50 hodin a stejně by to bylo málo, aby měl člověk čas na cokoliv jiného, než na tohleto. Jo? A pochopitelně, když tohle člověk dělá, tak ty drogy bere. Jo? V dnešní době já osobně neznám, a vlastně znal jsem jich za celý svůj život hodně málo lidí, co a jenom v začátku, co teda kšeftovali s drogama a nebrali je. Jinak většinou ty lidi, všichni ty drogy z začátku, i když neberou, tak je začnou brát a jakmile ty drogy berete, tak na nikdy ty peníze nevyděláte a když, tak oni vždycky přijdete. A je úplně jedno, jestli se jmenujete Whitney Houston nebo Michael Jackson nebo Pablo Escobar, ten ty drogy nebral, jo, ale taky na nich vydělával, jo. Ale jakmile drogy berete, tak na nich peníze nevyděláte. A to, co vyděláte, tak zase utratíte, nebo ty peníze přijdete, takže ono je to jedno. Mm-hmm. A jak to konkrétně ovlivnilo ten tvůj život? Ale možná to ovlivnilo tak, že za celý život jsem se odsedil 16 let. Ne přímo za drogy teda, ale za všechny ty věci okolo těch drog, jo, to znamená majetková trestná činnost. Přišel jsem o rodinu, rozvedl jsem se, že 20 let jsem neviděl syna. Přišel jsem v obědvu, který mě připravila sestra, protože mohla, že jo. Já jsem byl feťák, že jo, takže neměl jsem šanci absolutně. A měl jsem spoustu známých možností obchodovat. Měl jsem z začátku těch prvních 7 let, než jsem šel sedět po druhý, jo, protože to jsem šel sedět až v 97. potom. Jo, vlastně po 7 letech, po výstupu, jo, toho prvního trestu, tak až po 7 letech jsem šel sedět. No, ale kvůli těm drogám, tak ty lidi se vás straní. Lidi, kteří opravdu by s vámi mohli ty obchody dělat, tak se vás straní, protože vědí, že jste nespolehlivý a každý, kdo ty drogy bere, tak nemá šanci jakkoliv být úspěšný v životě. Jak ty drogy ovlivnily tvoje chování? Ať už k rodině nebo k lidem kolem tebe, tvoje vztahy? Ty drogy ovlivňují vždycky úplně všechno. To je všechno, všechno se to točí okolo peněz, okolo drog a když vám někdo bude mluvit o tom, že má mezi feťákama kamarády, tak ten člověk vlastně buď neví, co mluví, nebo lže, jo, protože mezi feťákama kamarádi nejsou. Jsou to jenom lepší nebo horší známí. A je to všechno o těch drogách, jo, protože ty závislosti jsou tak silný a tak vlastně ničí charakter a pokřivou charakter a vlastně mění osobnost člověka natolik, že se to projevuje úplně ve všem. Mění člověka, no a ty si ale přišel i o nohu. Můžeš o tom mluvit? Můžeš nám o tom něco říct? No, můžu o tom promluvit, pochopitelně. Není to tak dlouho, je to přes 4 roky. Tak jsem měl úraz na té pravé noze a do kosti se mi dostal zlatý stafilokok, to je takový hajzlík, který má 70% lidí na kůži, ale nesmí se dostat do krevního oběhu nebo do svalu. No, mně se to dostalo přímo do kosti a vzhledem k tomu lékaři, teda on je to rezistentní vůči antibiotikum, jo, ale lékaři to umějí takzvaně zmrazit, jo, to znamená, že vám to zastaví, jo. Ale protože kvůli tomu životnímu stylu jsem měl ještě cukrovku navíc, jsem měl trombózy, žil ACF, tak zkrátka 7 měsíců na levém boku, 6 operací, 13 děr v noze, že jo, po každé operaci víc a víc děr, dreny, zkoušeli mi to čistit, zkoušeli mi to vyléčit, měnili mi ty antibiotika, nic nezabíralo. A potom už jsem na tom byl tak, že jsem byl přiotrávený za prvé tou otravou a za druhý tím morfinem, který mi dávali každých 6 hodin, abych přežil vůbec tu bolest. Že? Takže po 7 měsících
mi tu nohu vzali i s kloubem. A je to důsledek toho braní drog, jo, takže... Hele, a jak jsi se s tím vlastně vyrovnal? Nebo jak se s tím letím vůbec člověk může vyrovnat někdy? No. Když bych řekl, že to bylo jednoduchý, tak by mi to stejně nikdo nevěřil. Nebylo to jednoduchý, bylo to těžký a s tím se nedá jen tak srovnat. Jo. To je věc, která, když vás potká v mladém věku, tak máte dost síly na to a dost lidí okolo sebe, aby vás podrželi, jo, tak se s tím možná dá srovnat rychlejš, jo, nebo dá se s tím tak nějak zkoušet. Mně se stalo, když mi bylo skoro 50, jo, neměl jsem nikoho, byl jsem bezdomovec, navíc závislý. A najednou jsem zjistil, že neznám vůbec nikoho normálního, nemám okolo sebe jiný lidi než feťáky, kteří mi byli k ničemu, protože člověk, když... Oni mě měli všichni hrozně rádi, když jsem měl drogy, pochopitelně, jo. Rádi. Zkrátka, jakmile člověk je k ničemu, tak je nezajímáte, nechali by vás chcípnout, ještě by vás překročili, okradou vás. Ale zkrátka, těch prvních 7 měsíců bylo takových, že teda ten sociální systém mi pomohl, v tom směru, že Sananim a můj terapeut a můj psychiatr mi nasadili substituční léčbu, což mi umožnilo vlastně přežít, jo, protože s tou těžkou závislostí na morfínu a vůbec celoživotní závislostí na drogách bych to nepřežil. A ta substituce mi umožnila vlastně žít bez bolesti, bez nějakých abstinenčních příznaků. No, ale najednou jsem byl po nějakých 30 letech, co jsem byl druhý čistý a zjistil jsem, že nemám důvod tady být na tom světě, nevěděl jsem proč, jo, takže na rovinu jsem to chtěl skončit, jo. To bylo taky komický docela, protože ve chvíli, kdy jsem to udělal, tak za mnou přišla cigánka, která bydla vedle mě v pokoji, jestli nemám nějaký drogy na prodej, jo. Bylo to 10 sekund po tom, co jsem si aplikoval tu zpětlenou dávku, takže zavolal sanitku, zachránili mě. No a na to konto mi můj terapeut sehnal práci právě tady v Pragoliku přes svou bývalou klientku Zuzku, která je taky průvodkyně. No a vlastně od té doby, kdy jsem vlastně už měl práci, jo, tak už to bylo něco jiného, že? Protože sociálka mi dávala sice hmotnou nouzi, jo, nějakých 3,5 tisíce, platila mi ubytovnu, ale to bylo všechno. Potom už jsem měl práci, musel jsem si teda zrušit tu sociální příspěvek, ale už jsem něco dělal, jo? Už jsem si nepřipadal jako úplně zbytečný člověk, že úplně bohovl. A to je to, o čem jsem mluvil, že konečně si připadám jako někdo, kdo existuje. Jo? Já jsem šťastný člověk poslední 4 roky. A šťastný vlastně z toho, co každému připadá jako úplně běžná věc, jo? Nebo ještě jinak, člověk, kdyby se měl tak jako samá já, tak by říkal, že já jsem na hranici chudoby. Jo? Teď. Pane Bože, zopať Pán Bože, mám aspoň kde bydlet, jo, a se to asi užijem, jo, ale pro mě to znamená život, protože něco dělám, k něčemu jsem, mám důvod žít a říkám, mám i partnerku, ta je zlatá, jo. Ta holka musí mít svatozář, protože já sám se sebou nevydržím 24 hodin, jo. A ona to se mnou dává, navíc mi pomáhá, jo. Takže ta musí být svatá. No a díky tomu vlastně, že už mám i ten sociální byt, tak vlastně jsem, tím jsem začínal, že vlastně jsem šťastný člověk. Já jsem sám ze sebou hrozně spokojený a možná to zní hloupě, ale mě to uspokojuje a já jsem se v tom našel. No. A jak by si poradil lidem, co jsou závislí a mají s tím problém? Každý, kdo je závislý a kdo má problém s drogama,
tak věřte tomu, že si nenechá radit. A rozhodně si nenechá radit od člověka, který sám byl závislý 30 let. Jo. Já kdybych chtěl někomu radit, tak mě každý pošle někam, jo, protože si bude říkat, ty děláš chytrý, jo. Sám bys nepřestal. Já bych nepřestal, kdybych nepřišel do toho. Asi bych neradil lidem, co berou drogy. Jo. Dokázal bych poradit a dělám to, jo, protože mám přednášky na školách a tak nějak spolupracuju s organizací, která vlastně tyhle věci dělá, takže radím lidem, kteří ale už chtějí opravdu z toho kolotoče vyskočit, jo. Ovšem to je trošku jiná sorta lidí, že jo. A věřte mi, že jich není moc, jo. Protože lidé, kteří jsou závislí, tak vlastně je to jejich volba a jsou bezdomovci z vlastní vůle, jsou bez práce z vlastní vůle, jsou narkomani z vlastní vůle a nikdo vlastně se nechytá, aby jim radil. Jo. Jim je možný pomáhat, jo. To je možnost. Jo. To dělá třeba Sandlinem, že jo, tím, že jim umožňuje lékařskou péči zadarmo, pomáhá jim se sociálníma věcma zadarmo, jo, protože jsou to lidi, i když jsou na tom tak, jak na tom jsou, tak jsou to lidi, jo. Ale radit jim, pokud nemají samý zájem, to nemá smysl. A je třeba něco, co jsi udělal pod vlivem drog a opravdu toho lituješ? Každý, kdo bere drogy, tak dělá věci, které lituje. Každý. A ty jsi teďka v substituci. Co to, prosím tě, vlastně znamená? Substituční léčba je léčba, kdy vám vlastně dávají náhražku za nelegální drogy. Je to tableta, dejme tomu v mém případě, je to buprenorfin. Tableta, která vlastně vám zamezí tomu, abyste měl abstinenční příznaky, i když ty drogy nemáte. Jo, já bez těch drog vlastně po takové době bych vlastně zamrzel, jo. To dneska se dá zemřít nejen na předávkování, ale i na nedostatek těch drog, jo. Takže díky té substituci já vlastně mám šanci normálně pracovat, normálně žít, mít partnerský vztah, fungující, fungovat normálně, mluvit normálně, myslím, že mluvím plynule, že jo, tak nějak nemluvím, jak debil, si myslím aspoň teda. Jenom díky té substituci jsem tady ještě dneska, jo, bez ní bych tady už dneska nebyl. A rozhodně jenom díky té substituci mám možnost dělat to, co dělám a mám možnost vlastně se někam posouvat, jo. No a co momentálně naplňuje tvůj život? Co vlastně děláš za práci teďka? Momentálně jsem zaměstnaný u Pragoliku, což je sociální podnik, který vlastně ukazuje lidem, kteří mají zájem o toto vidět, jak žijou bezdomovci, jo, jak žijou lidé závislí na alkoholu nebo na drogách. Ukazuju tu Prahu trošku jinak těm lidem, že jo, takovou tu stínnou stránku té Prahy. No a no, jsem vlastně průvodce registrovaný. Mm-hmm. Já tu mám ještě takové dvě otázky na tebe. První je, co tě teď v životě čeká, z čeho máš opravdu radost? Já se strašně moc těším na to, až dostanu opravdu nějakou... Jelikož já v dnešní době jsem fakt šťastný, já mám vlastně všechno, co jsem ani nedoufal, že bych mohl mít, jo. Mám krásnou a výbornou partnerku, partnerský vztah fungující, mám byt, zařízený byt už, mám práci, jo, a mám vlastně klid, jo. Ale těším se na to, že bych mohl něco ještě v životě dokázat, to znamená, že bych mohl dostat šanci vlastně dokázat něco víc, než jenom
přežívat, jo? Než jenom žít manžel, to znamená dostat šanci vydělat si nějaký peníze díky tomu, že vybudu nějaký projekt sociální, nebo budu pomáhat s něčím, nebo třeba, nevím, budu dělat přednášky na školách, jo. Něco, co zkrátka mě co mě zkrátka posune o kus dál, na to se strašně těším, no. Strašně moc rád bych dostal nějakou takovou šanci, no. Mm-hmm. A mám tu ještě tu poslední otázku. Ta se týká takových dvou jako zásadnějších problémů, drogy a bezdomovectví. Jak ty by si proti tomu třeba bojoval? Co by si navrhoval, aby se proti tomu dělalo? No, největší problém je u každého, kdo už jsem o tom mluvil, jo, lidé, co jsou závislí, tak musí nejdřív chtít, jo, přestat. Jo. Ale i potom, když chtějí, tak ten sociální systém tady u nás je tak špatně postavený, že nedává těm lidem šanci absolutně se jakýmkoliv způsobem zařadit zpátky do společnosti. Jo? Tyhle věci dělá právě třeba Sananim, jo? Že pomáhá těm lidem, zařizuje léčby, zařizuje práci, jo? Mají chráněný práce, mají práci pro ty lidi. A podle mě by bylo opravdu hodně dobrý, kdyby takových věcí bylo víc, jo? Aby lidé, kteří mají tendenci opravdu skončit s tím špatným životem, tak aby měli šanci se zařadit zpátky. Já být podnikatel, já bych se taky nezaměstnal, pochopitelně. Jo, kdo by vzal do práce, já bych taky nevzal bývalýho feťáka a bývalýho kriminálníka, jo? I když bývalýho, nevzal bych ho. Jo, ale už existují podniky, jako je třeba Café Therapy, který vlastní dva adiktologové, jo? Tak ty se snaží právě pomáhat těm lidem, že tam zaměstnávají lidi, kteří vlastně jsou po léčbě nebo po výkonu trestu a už se nechtějí vrátit na tu ulici, nechtějí se vrátit k těm drogám a tím, že jim vlastně nějaký čas umožní tam pracovat a pak jim dají vlastně nějaký to doporučení, tak s tím doporučením ten člověk už může jít dál. Spousta lidí zklame, že jo, to je... Každý adiktolog vám řekne, že neexistuje vylečený feťák, dokonce života je člověk jenom abstinent, jo. A je jedno, jestli to je 10 nebo 20 let, jo. Ale je spousta možností, jak těm lidem pomáhat a když by to mělo pomoct, tak je to jenom díky tomu, že ty lidé pomáhají těmhle společnostem. Těch společností moc není, jo. A je to práce, který já si velice vážím, že to někdo pro mě dělá. Hrozně si vážím lidí, co mi pomáhají, jo. Já nemít svýho psychiatra, nemít svýho terapeuta, nemít svou partnerku a nemít práci, jo, tak bych už tady dávno nebyl. Takže říkám, kdyby to mělo pomoci jednomu člověku ze 100, tak to má smysl.